dopředu ohrožen. Ano, ano, vlastně tam ano, ale přitom je to nekonečno, je to stálý, ale ty se držíš ty nestálý iluze. A máme v tom ten pocit, že je to špatně. A protože v tom máš ten pocit, tak to je ta iluze. Jako bojím, no a to je ta iluze, pocit, je, pocit je vlastně to trpění. Jo, já jsem vám ještě zapomněla říct. V okamžiku, kdy se, kdy vy, jak říkal Tomáš, kolem toho třetího roku, se objeví já jsem a je tady nutkání zjistit, kdo jsem a nutkání poznat Boha, protože to opravdu se objeví jenom, když vy zjistíte svoji existenci. Tak já jsem to vědomí je vlastně trpění, bolest. Ať chcete nebo ne, teď se mnou možná nebudete souhlasit, je, ale je to peklo. Je to peklo. Bez toho, aniž byste přišli na tohle, se nikdy toho pekla nezbavíte. A je úplně jedno, jaký peklo prožíváte, jakou myšlenku si vyrábíte. Kdo si to vyrábí, tu myšlenku? Nic. Takže co je peklo? Nic. Co je radost? Nic. Co je láska? Nic. A proč tomu, můžu se zeptat, není zavádějící tomu říkat nic, když je to vlastně nějaký... Je to Bůh. Já to ano, já by, lepší by bylo tomu říkat Bůh nebo potenciál. Ale žádný slovo nevyhoví. Tak já bych tomu spíš říkal něco, protože je to něco, z čeho se vyrábí to všechno. Takže něco to je... To je jedno, ale... Necháme nic. Je to nic z tohoto světa, ale jinak to něco je. Já taky tomu říkám. No není to nic z tohoto světa, protože to vytváří iluzi. Je to já, je to Bůh, můžeme tomu říkat fakt, jak chceme. Energie. Ale jako to nic vystupuje. Ale musí to být něco, když se z toho něco vyrábí, ne? Ne, nemusí. Ne? Nemusí. Ne, to je, jako to je, já to chápu, proč se to používá, protože to znamená nic z tohoto světa. Ale protože ten je z toho vyrobený, ale je to něco, z čeho se tento svět vyrábí, iluzorní. Ano, ale nemá to žádnou, tak to je dobře, že to vlastně říká, no. Tomáš, nemá to žádnou objektivní kvalitu. Nemá to v této iluzorní realitě. Objektivní kvalitu, je to subjekt, no. Je to subjektivní kvalita. Jasně, ale jako něco to je. Jsou to minimálně informace, nebo nějaký pole, nějaký pole to je informační. Není to nic. Je to, Tomášku, smíš se s tím. Nic z tohoto světa. Nedá se to popsat. Ne, je to absolutní prázdnota. Můžeme taky říct prázdnota. No tak, říct ticho. A to je proto, že ty máš tu mysl a jinak to neumíš interpretovat, ale logicky je jasný, že něco to být musí. Neexistuje slovo, když seš v té realitě. Neexistuje něco. Něco to je, že se z toho něco dělá. Ale ty si tomu říkej něco a já si tomu budu říkat nic. Já chápu, proč. Tak. Říkají Tao, ne? Tao. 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 Prostě mělo by se to nějak jmenovat. Jo, jmenovat. Jenže že Tao znamená nic. Tao znamená nic. No, ale... Tak to je jedno, jdeme dál. Tak. Aby jsme se dostali tady. Jaký jsou objekty cítění? Pocity? Výborně. Emoce. Výborně. A to jsou zase jenom myšlenky, ne? Jako jo, ale už se to projevuje třeba i na těle fyzicky, jo? No. To znamená, je ti horko, ne. Jo, už to má fyzicky nějaký... Ale to tělo je taky mentální. Jo, je. Ty tady máš první mentální projev, je tělo. To je jenom informace, jo. Už to znamenáš. Tak. Tomášku, a z čeho je vyrobená informace na počítači? No, právě. Pojď, my jsme tenkrát si k tomu dostali. Ale já vím, co je ten Bůh, je to prostě obří superpočítač. Ale jak, z čeho je, když to vemu IT? Pro tebe je nic, protože on vytváří v sobě iluzi a z čeho je vyrobená, no tak no. Jak se ukládá třeba v té paměti. No, jsou to nějaký, je to elektřina, jsou to elektrony nějaký. No a to je co? Na té nejnižší úrovni. A to je elektrický co? Náboj. No v podstatě nic, protože ten je zase to rotující energie. No jako nic z tohoto světa, je to energie nějaká. Informace je přítomnost, nepřítomnost. Jednička, nula. Nic jiného. Něčeho. Je to nula. Taky tomu nikdy ráda říkám. No tak nula je nepřítomnost, jednička je přítomnost. Něčeho.
A z toho se dá poskládat všechno, tom, to, co vidíš nahoře, z jedniček a nul, ten vrch už je jenom... Tak, to je tohle, celý no. Tohle je z toho poskládat. Ale počítač, ten funguje s jedničkama a nulama, naše počítač, váš mobil, tam jsou jenom jedničky a nuly. Jedničky jsou důležité. Jo. A ten poměr je důležitý. Je to vlastně jedno. Je důležitý. Je důležité, jak je to za sebou poskládané, jedničky, nuly, a z toho je, vznikne film, obrázek, texty, myšlenky, pocity. Člověk, a. Celá hra. Přesně, jsou to jedničky a nuly. Jedničky a nuly, přesně no. Tak. A jako co to je, tak to se může uložit jako na papír, může se to uložit jako elektrony nějaký, může se to uložit jako nějaký magnetický anomálie nebo cokoliv. Plnění. To je jedno, nebo foton, že jo, to je... Tady v tom našem světě se to může... To znamená, že v tomhle světě... Důležitá je informace, ne ten nosič. V tomhle světě, jak říká Tomáš, se vlastně všechno děje na úrovni objektů. To znamená něco, na co si můžu stáhnout, co můžu cítit, nebo co můžu vymyslet. Celá tato realita, to je realita. Je zajímavý, že nic z toho není stále. A když si to teď uvědomíte, nic není stále. Co je stálejší než myšlenka? Myšlenka je... Co je myšlenka? Jak trvá dlouho myšlenka? Pohyb. A jak říká Tomáš, jedničky, nuly, informace. Ne, tato realita je mentální, no? Neboli informační, je virtuální, je jenom... Jakoby iluzorní. Je to stejné jak v počítačové hře. Tam jdete na obrazovce, jdete nějakým lesem a všechno jsou to jenom informace. A vy se tam dokonce, když si nasadíte nějaký ty rukavice, tak se dotknete toho stromu a on je pevný. Protože nebo toho dítěte, co tam je, zemřelo, teď byla ta žena. Tam je, ano, tam je informace, vlastně. že tam nemá tak. Ta ruka projít. Že jo? To jsou všechno jenom informace. Přesně tak. A ty jsi se mě ptala, jak můžu se dostat do toho subjektu? Tím, že toto vím. Já vím, že celý můj svět jsou objekty, ale já nejsem těma objektama. Já nejsem ten objekt. Ty jsi myšlení, ty jsi vidění, vnímání, slyšení a ty jsi cítění. To znamená, ty když uvidíš nějaký objekt, třeba teď se díváš na mě, tak hezky se zaujetí, tak ty se díváš na mě a já tě zaujímám. Já jsem tvůj jakoby, jak to má, záměr, objekt. Ty nedívej se na mě. Staň se tím viděním. Buď tím viděním. Ty jsi vidění. Skrz tebe se dívá to nic. To nic ze sebe udělá vidění a udělá Zdenku, kterou vidí. Ale je to z něho vyrobeno. Takže první krok k tomu je, samozřejmě první krok je to být, neboli objevit to vědomí. A na to si můžete udělat spoustu cvičení, nebo se prostě modlit, nebo já nevím, dělejte si, co chcete. To znamená, první krok je vědomí. To znamená, já jsem. Tady jsem vlastně já začínala. Tohle jsem si uvědomila, když mi řekli, že umřu. Když mi řekli, že mám tu rakovinu. Tak to bylo vlastně, proč já jsem pak začala hledat Boha, protože okamžiku, když si uvědomíš, že jsi, tak si říkáš, kurňa, co vlastně jsem? A máš tu potřebu začít hledat vlastně toho Boha. Toho, co jsi. Takže první, já jsem. A z toho se to, já jsem tady, začala si to neustále uvědomovat. Prostě pořád. Prakticky, ono se to samo děje. To nemůžete udělat vy, jako že si Zdenka řekla, teď si řeknu, já jsem. To si prostě Bůh sám začne jako dávat tam, teď se uvědom, teď deal. A to si to nic dělá samo. Jo? Ale je to první věc. Na tohle si můžete meditovat. Je to fakt důležitý krok k objevení Boha a stát se tím nic, protože to je stav. Já nejsem Bohem, já jsem stavem Boha, nebo božským stavem, nebo jak to mám říct. Tak, přesně. Takže, protože já jsem iluze, jo? Jenomže do toho se nemůžeme dostat ničím, protože já už v tomhle stavu jsem roky tady v tom jedničce a nepomůže to dostat se do dvojky. No právě, že ty jsi tady, ale Tomí, ale já teďkon chci říct, co se tady teďkon dělá. A to se tam buď stane samo, nebo se to samo nestane. Ano. Není proto možný problém. Ano, to dělat. Určitě, teďkon říkám. To si zařídí samo, to si zařídí nic. To neděláš ty jako panáček. Nic tady potřebuje ještě, aby
ten člověk něco dělá. Jo? Takže je nesnažený. Teď všechno je vyrobený z nic, Tomi. To nemůžeš udělat ty, jako ty nejseš Tomáš. Jo. Právě, že jsem. Nejseš Tomáš. Právě, že to já jsem, je ten Tomáš. Nejseš Tomáš, jsi nic, který si myslí, že je Tomáš. Ano, ano, ten Tomáš je tam ten panáček, ne, který jsi... je vyrobený z nic. No, a to nic a, myslí, a že to je jeho, Tomáš. Ano, tady to promítá si Tomáš, no, jsem ale Tomáš, to jeho já jsem Tomáš, je to... Jsem Tomáš, tak. Prostě. Jo, a... Nepromítá jsem Tomáš, já vím, že jsem vyrobený z nic, že jsem jenom informační jednotka, nějaký program, databáze, něco. Tak. Ale to ti nepomůže. To nestačí. To ti nepomůže, já tady říkám. Já bych se zpýtala, že kdo jsem já ten Tomáš? Vznikl mi mi já. A kdo je to? To nezjistíš. No a to já ti zmizně vlastně? Nezmizne. Hele, to nic potřebuje, aby se tady dělali programy nějaké, chodilo to do práce, ten Tomáš. A... Ne, to nic, to... potřebujeme, aby to natáčelo. Aby to natáčelo. To... On by to když jinak nepřijel už. Ano, samozřejmě. Už se, v životě bych tady nejel. K čemu? Já už i dokonce vím, že je to zbytečný, ale stejně jsem. Takže vy uvědomovat si, že jste, je důležitý krok dostat se přes tu čáru, kdy nejste. Tak vlastně tím, že si vy uvědomíte, že tady najednou jste, tak vyvstávají otázky, kde jsem se tady vzal. Byl jsem tady i předtím, když jsem ještě nevěděl, že jsem. Kde budu, až nebudu vědět, že jsem. Jo, a to vyvstávají vlastně otázky, na které vy se můžete sami dotazovat v různých meditacích. A důležitý u tohoto kroku je, že vědomí, teda já jsem, si je vědomo sebe samo. V okamžiku, kdy vědomí si je vědomo sebe samo, odděluje se od těch objektů. Je to jasný? Protože ty pozoruješ objekt jako vědomí. Ty víš, že jsi pozorující vědomí. Ty víš, že jsi pozorováním. A víš, že ten objekt je vyroben z toho pozorování. Takže ty vlastně přestáváš na těch objektech lpět. A víš, že jsi oddělený. Proč jste oddělený od toho objektu? No, když můžete ten objekt pozorovat, třeba myšlenku, tak se s ní přece nestotožňujete, když ji pozorujete. Stojíte až... Ale to je pořád jednička. Jo, to je pořád jednička, já mluvím o jedničce. Jo. Jasně, nestotožňuješ se sám za sebou. Ani sám za sebou, ani zde na ne, zde. Ne, ale víš, že ty seš pozorování. Ty seš pozorování. Už tady víš, že jsi, něco jsi, nevíš ještě co, ty nevíš, že jsi nic. Co chtěla říct? Že jsi nic a to mi to tam vyskočilo. Ty ještě nevíš, tady jsi důležitý, že jo, proto mě to tam tak vyskočilo. Čím jsi nahoře, tím důležitější. Tak, přesně důležitý, čím jsi víc v těch objektech, tím jsi důležitější a tím jsi prostě, jo. Ale vlastně ty jsi myšlení, který vyrábí myšlenku. Ty jsi vnímání, který vyrábí pocit hmatu. Ty nejsi ten hmat. To vědomí já jsem vyrábí samo ze sebe hmatání určitého objektu. Objekt je až na konci. Jakoby konečný produkt hmatání. A protože ty víš, že jsi, tak ty vyrábíš, ty to vyrábíš, když jsi. Ale nevíš jak. To je, víš jenom, že to děje samo. Ale víš, no. Že už je to vyrobeno z tebe. Víš, že ano? Jako, ale je to mentální. Když teda říkáte, že si vyrábím sám ty pocity, nebo to já jsem, že si vyrábím sám to... Proč třeba mě něco bolí? Proč cítím bolest? K čemu je mě to dobrý? Proč bych si to dělala, když... To si neděláš ty. Nebo... A ty, jak se jmenuje? To špatně Jana. Špatně možná... No Jana si to nedělá. No tak proč teda cítím bolest? Proč mě něco no dobrý? Protože Jana neví, že je tady. Proto má bolest, aby se uzemnila a začala myslet na tohle. Jo. Protože Jana se tady chytne myšlenky a je tady někde v nějaký minulosti. To znamená, vytvoří další virtuální svět
A to jakoby Tao nechce. No, ta bolest je vyloženě vjem bolesti. To není jenom myšlenka, je to vjem bolesti. Ne, to je myšlenka. Něco bolí. To je myšlenka. Nebolí tě nic ve skutečnosti. Tohle nebolí nic. To chápu. Bolest neexistuje. Tak proč potom, že jo? No, protože nevíš, že jsi tady. Jo. Proto tě to bolí, proto tě to přivádí samo k sobě. Uzemňuje tě to. Většina lidí, kteří mají bolest, žijou v minulosti nebo v budoucnosti. Vytvořejí další realitu. Už v jedné realitě. Vytvořejí v realitě, že jí sem neexistuje, teď neexistuje, to je taky jenom iluzorní. To znamená, v iluzorní realitě teď, kdy si vědomí může být vědomo sebe samo, vytvoří další realitu, jakože něco je, nebo že jakože něco bude. A to se sakra tady jako... To se pak odrazí na tvých činech a ty jako zpětná vazba působí na tvé tělo. Je to akce a reakce tohoto. Proto ta bolest. Takže kdo má bolesti, žije v minulosti nebo v budoucnosti. Abys neměla bolest, žij v teď. I když je to taky iluze. No to chci právě říct, že to teď na předchozím listě bylo to, že je to zase iluzorní. Ano, je. Jo. Ale v teď nevzniká bolest. V teď víš, že jsi. A když ty víš, že jsi, nemůžeš dát myšlenku, že až přijde manžel, tak mě zmlátí, nebo manžel nepřinese prachy, nebo děti se mi zabijou, když jdou na hory. Mě teď napadlo, že jsi... Teď tě to napadlo, jo? Že jsi mě přivrtl, ano, mě to napadlo a teď vám řekl, že z té přítomnosti je k tomu nic blíž. No samozřejmě. Jak mě, teď tady už máš první krok, tohle je teď, tohle, co vám ukazuju. Já jsem jenom chtěla říct, že to vlastně je ta bolest, je to upívání na něčem. Jo, jo. Na vytváření další reality minulosti nebo budoucnosti. Vlastně ty se jako úplně odděluješ od toho nic. A proto tě to musí jako stáhnout ta bolest do té reality, protože když vás něco bolí, tak sakra nemůžete přemýšlet, je to tak. Protože vás to nutí být v teď. Ano, ano, ano. Vždycky, když se vás něco bolí, tak předtím byla nějaká emoční, nějaký výbuch váš. Strach, nebo prostě cokoliv. Pokud trpíte bolestmi, nebo jste nemocný, museli jste prodělat nějaký emoční trauma, nebo... Ale to může být třeba pohádání se šéfem. A za dva dny máš chřipku. A už nechceš jít do té práce. Chceš ležet doma v posteli, abys toho šéfa neviděla. Ale ty si řekneš, já mám chřipku. Ty odsuneš to. Horší, když máš šéfa doma, že? To je peklo. Pak zdrháš do práce, aby si zachvíli. Takže buďte v teď. Buďte si vědomi, že jste. Já jsem. Tady se řeší hodně problémů. Třeba já nevím, 90%. Jo? Tady zase se lidi dostávají do toho duchovního ega. Oni už si myslí, že tady už jsou bohem. Že je, já už mám, já jsem. Oni jsou bohem. Bohem. Ano, ano. A nebo naopak si uvědomil, že jsou nějaká simulace, že to mám já zase. To máš ty, přesně tak. Že... Ale vidíš, to je to iluze, zase. No, že jsou simulace toho nic. No. Jo, ale tady už se opravdu dostáváme, jakoby, to už je takový další level, kdy vlastně se to vědomí samo objevuje. Tak tohle je vlastně to první. Já vám to říkám, jak jsem to měla já, nemusí to být u vás, to neznamená, že to vy budete mít stejně. Ale já vám nemůžu říct jinou zkušenost, než kterou jsem měla já. Mohla bych vám říct zkušenost, kterou jsem si přečetla, ale to není autentický. Jo? Chcete slyšet to, jak... To autentický, že jo? Proto jste přišli. To vás sem vlastně dovedlo. Takže být vědomý. Vědomý, tedy nic, si je vědomo sebe samo. Tady si nic začíná být vědomo, že je. To je strašně teď důležité, že jsem vyměnila to slovo vědomý za nic. To už je další jakoby krok, jakoby dvojka.
A tady